Já tady pracuji jako kuchař, jako vedoucí směny, takzvaný parťák. Máme dva tábory, zaměstnance a pacienty. 2800. Svíčková, řízek. Já když jsem sem nastoupil, tak jsem se zhrozil, protože od malička nesnáším buchtičky se šedou. Takže když jsem tady objevil, že buchtičky se šedou se tady vyrábí, ne že je přivezou, tak když jsem viděl ten počet třeba 1500 porcí, tak jsem šel málem domů. Hospodinka vaří pro rodinu 2 až 4 lidi, třeba všude v kuchařce 2 špetky soli, tak tady to je najednou 1800 nebo 2000 lidí jako rodina, tak si vemte, to je úplně masakr. To víte, že se bojím, ale vždycky je lepší dát míň než víc a vlastně až ke konci, protože v průběhu té přípravy, těch pokrmů, se vám odvařuje voda, odvařuje se vám vývar, takže vám to všechno může být ještě víc slanější, tak s tím musíte počítat. Jsem zaskakoval za kolegu na polévkách a čtu si takhle ten program nebo tu recepturu a říkám si, ježiš, kulajda, tu mám rád. A teď na to koukám 1200 porcí. No ty říkám, to snad není možný to. Jako, a teď říkám, kolik je tam vajec do toho. Tak se na to mrknu a 1200 vajec, říkám, kdo to voloupe? Při té přípravě jídel jsem to poznal i z druhé strany, protože před rokem jsem byl hospitalizován tady u nás ve VFN na chirurgii, ležel jsem tam týden. Na co se máte tam těšit? Akorát, že přijde návštěva nebo na dobré jídlo, který vám přijde. A to bylo takový to hlavní, že vlastně vám přijde to jídlo a to je taková radost pro toho pacienta, pro toho nemocného, že se opravdu snažíme, aby to bylo fajn a dobrý, aby jsme jim udělali radost a dalo se to jíst.